Ahoj, tady je Andrea z Notina. Díky, že se koukáte. Dnešní vonavé recenzice přeneseme do slunné Itálie. Povídat si totiž budeme o vůni Valentino Donna Born in Roma Yellow Dream. Born in Roma Yellow Dream je vůně inspirovaná Římem a jeho nekonečnou energií. Najdete tu tři hlavní ingredience. Italský citron, růži a bílé pyžmo. Nenechte se zmást tím citronem, tohle je květinová vůně. Nejvíce dominantně tam rozhodně totiž růže. Je to taková procházka rozkvetlou ulicí. Akord citronu tomu pak dodává svěžest. Není to tedy těžká růže, ale je jiskřivá a lehoučká. Born in Roma Yellow Dream mě hodně mile překvapila. Je taková elegantní, dodávám punc luxusu. Přesto je lehká jako pírko. Je rozhodně hodně líbivá. Skvěle ji unosíte například do práce, na schůzky nebo třeba na svatbu. Zkrátka na příležitosti, kdy se hodí decentnější pěkná vůně. Nemůžu nezmínit ten nádherný flakonek, posetý ikonickými cvočky, typickými pro značku Valentino. Skvělá zpráva pro ty z vás, které rádi ladí vůni s partnerem, je, že Born in Roma Yellow Dream se dělá i ve verzi Uomo, tedy pro něj. A jsme u konce dnešní recenze. Doufám, že se vám líbila a příště zase na viděnou.